respektive Jaroměřský už nebyl v těch místech, kde byl očekáván. Ještě 6,5 minuty se bude hrát ve druhé třetině, zatím jsme v ní viděli jednu jedinou branku. Hned v úvodu se o ní postaral Michal Bulíř. Teď pozor na Milana Douderu a jeho střelecký pokus. Kotouč se ještě odráží před plzeňskou branku. Hosté jsou teď usazeni v útočném pásmu. Tady bude jako první Ondřej Kolařčík, který teď se snaží něco vymyslet v rohu kluziště. Nakonec ale plzeňští dokázali alespoň na malou chvíli přerušit to třinecké útočné snažení. To už teď ale opět neplatí a tady je Andrej Nestrašil, který ale trefuje pouze Dominika Pavláta. A 5 minut a 34 vteřin před koncem druhé třetiny nás čeká druhý reklamní break. Jsme zpátky v Plzni, kde se dnes hraje šlágr 17. kola hokejové Tipsport Extraligy. No a Plzeň zatím hraje s Třincem 1-1, nicméně hosté měli před chvílí velice zajímavou příležitost v podání nejprve Milana Doudery, pak ještě takhle pálil Andrej Nestrašil. Ovšem oba dva střelecké pokusy dokázal skrotit Dominik Pavlát. No a tak 5,5 minuty před koncem druhé třetiny je tedy stav v Plzni vyrovnaný 1-1.